číslo 7, severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany, pravidelný odjezd 17:57. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9014 linky S8 ze směru Týnec nad Sázavou, Brané nad Vltavou a Praha Braník. Pravidelný příjezd 17:58. Nástupiště číslo 2, jižní část, složení na 22. kole. Vlak z Výzdí číslo 689, to jsme vytáhli na výhledu kolíku, utáhlování nádraží, časa, Kočovníko města, Světlá nad Sázavou, Havlíčkův Brod, Přivyslav, Žďár nad Sázavou, Křižanov, Tišov, Kuřín, Brno Králové pole a Brnohradní nádraží. Odjede od nástupiště číslo 4, severní část, pravidelný odjezd v 18:05. Dovolujeme si vás upozornit na odjezd autobusové linky Airport Express směr Praha letiště. Nejbližší spoj ve směru Praha letiště má pravidelný odjezd v 18:05. Stanoviště autobusů je v ulici Vilzanova směr Florence před Fantomovou hrobou. Ladies and gentlemen, we would like to inform passengers to departure of the bus line to Prague Airport. The bus, the Airport Express, in direction to Prague Airport.